Takže dobrý večer, já vás dneska vítám na tomto místě, máme biblické vyučování. A takže příjemný poslech vám všem, který uslyšíte toto slovo a který slyšíte toto slovo. Protože biblické vyučování není jen tak, je to vyučování vlastně o Biblii nebo o Božím slově. Boží slovo je pro náš život opravdu hodně důležité. A je potřeba si to uvědomit, že má to být nedílnou součástí našeho života. Pokud Boží slovo není opravdu nedílnou součástí našeho života, tak pak je to problém a náš život nemůže být takový, jaký Bůh plánoval. Protože všechno, co On řekl, řekl ve svém slově. Takže cokoliv ty chceš dělat ve svém životě, jestli chceš mít úspěch, chceš mít hojnost a vlastně užívat si to, co Ježíš vyrobil na kříži, za co už zaplatil, tak je potřeba, aby si začal číst Boží slovo. Boží slovo není jen tak takové, že si ho přečtu, ale i o tom, že Duch Svatý ti ho vysvětlí. Proto je důležité spolupracovat s Duchem Svatým a já ráno, když stanu, tak pozdravím Ducha Svatého a říkám dobré ráno, Duchu Svatý, já chci být dneska mým partnerem, ty jsi můj starší partner, použij si mě, jak ty chceš, já jsem tvá nádoba. Takže my jsme vlastně nádoby. Když přijmeš Pána Ježíše do svého srdce a učiníš ho svým pánem a spasitelem, tak Boží slovo říká, že nežiješ už ty, ale žije v tobě Kristus. To znamená, ty už jsi ukřižován, tvoje přirozenost vlastně je ukřižovaná s Ježíšem, to znamená starý život. Tvoje přirozenost někdy snaží projevovat a to Boží slovo nám říká, že máme umrtvovat vlastně svoje skutky. Takže to je to, že neseme kříž a někdy je takový nesprávný pohled na kříž, že si lidi myslí, že musí všechno trpět, ale to není pravda. Kříž je to, že vlastně křižuju svoje plány, všechny touhy a dávám to Bohu, já se mu vlastně vydávám na oltář a správně bychom se mu měli vydávat každý den na oltář, že Bože nemá vůle, ale tvá vůle se stane. Ale Bůh je ten, který nám dal všem svobodu, takže jestli ty chceš prožívat svobodu a hojnost ve svém životě, je potřeba si říkat, co říká Boží slovo. To znamená, když Boží slovo říká, že nemáš obouště společná zhromaždění, je mě líto, ale když budeš říkat, že nepůjdeš z tohohle a z toho důvodu do církve, tak Bůh se na to nedívá, protože Boží slovo mluví jasně, to říká neopouště společná zhromaždění, to znamená, Bůh se na to bude dívat. Takže můžeš říkat argumentu, kolik chceš Bohu, ale pokud nebudeš dodržovat Boží slovo, jak říká Josué 1. kapitola 8, verš 8, že kniha tohoto zákona, ať se nevzdálí od tvých úst, že máš nad ním rozjímat ve dne i v noci, že potom tě bude provázet zdár a potom budeš jednat prozíravě. Takže máš bedlivě dodržovat to, co je v něm zapsáno, to znamená všechno, co říká Boží slovo, ty máš dodržovat ve svém životě. Pak tě bude provázet zdár a pak budeš jednat prozíravě, to znamená budeš mít tu moudrost. Takže Boží slovo je to, které je nedělnou součástí má být tvého života. A někdy lidé mají nesprávný pohled v tom, že si myslí, čím víc věcí dělají pro Boha, tím víc prostě jsou Božích očí cené a tím víc naplňují Boží vůli. A pravda je ale taková, že čím víc chceš blízkosti Boží, čím víc vlastně chceš být s Bohem, je to, že ty naplňuješ tu Boží vůli, protože Boží vůle je, abys ty byl blízko vlastně s Kristem, abys mu byl co nejbliž, aby ty ho hledal na prvním místě, jak říká Žalm 37, hledej blaho v Hospodinu a naplní žádosti tvého srdce. Takže nejdřív hledej Boha na prvním místě a pak naplní žádosti tvého srdce, vlastně touhy tvého srdce a to je ono. Takže naší vůli, Boží vůli je, aby jsme hledali jeho, jeho samotného. Někdy je nesprávný výklad v tom, že čím víc děláš věcí pro Boha, tím víc jsi Boží služebník nebo služebnice. Není to pravda. Čím víc toužíš po Bohu, čím víc toužíš, aby Bůh byl zjeven skrze tebe vlastně tvými skutky, svými skutky, a necháš mu prostor, aby jednal skrze tebe, tak pak opravdu
opravdu náplněš Boží vůli, protože Boží vůli je, aby Kristus byl zjeven skrze náš život. Stejně jako Ježíš, když byl na této zemi, on říkal, že vlastně dělá jenom to, co mu říká Otec, který je v nebesi, takže sám Ježíš podléhal příkazům svého Otce, on byl taky naplněn Duchem Svatým, jinak by nemohl sloužit na této zemi, ale dělal jenom to, co mu říkal Otec. A když se podíváte do Bible, tak vlastně Ježíš v noci trávil s Bohem, vlastně měl čas a přes den pak pracoval, vlastně sloužil. A to je to, co bychom měli všichni dostat. Přemýšlet nad Božím slovem, přemýšlet vlastně nad Ježíšem a pak budeš mít opravdu ten život v hojnosti a v radosti a bude to snadno. Proto Boží slovo nám říká Filipským 4. kapitola 6. verš: netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě předkládejte a děkujte Bohu a předkládejte své žádosti Bohu a pokoj Boží převyšující každé pomyšlení bude strážit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. To znamená, jedna věc, když ty vlastně dáš všechny svoje starosti Bohu, že dovolíš Bohu, aby vzal každou starost, každou těžkost, pak budeš vlastně prožívat ten pokoj a pak opravdu Bůh bude moct jednat ve tvém životě a tvůj život nebude těžký, ale bude lehký. Moje to, že jsi rozhodl předávat všechno Bohu, že my žijeme na této zemi, ještě nejsme v nebi, kde vlastně nebude pláč a nebude bolest žádná, ale pořád žiješ na této zemi, pořád tvoje tělo prostě má různé svoje touhy a přání a nejsme vlastně od vlivem tohohle světa nějak oddělení. Ano, samozřejmě skrze Boha ano, ale tvé tělo vlastně, které je na této zemi, je vystaveno různým věcem jako tělo jiných lidí, ale ty díky tomu, že jsi vydal svůj život Bohu a vlastně v tobě žije Duch Svatý, tak on ti pomáhá tyto záležitosti a tyto těžkosti a problémy překonat, ale Boží slovo ti ukazuje pravdu. Takže když ty jednáš podle Božího slova, když ty přemýšlíš nad Božím slovem, když přemýšlíš nad Bohem samotným, když mu předáš vlastně celý den a vydáš se mu na oltář, tak pak Bůh tě vede, ale pokud to neuděláš, tak tvůj život není takový, jako naplánoval Kristus. Takže já bych chtěla, aby jsme se dneska podívali do Efeským 1. kapitole. Takže chci vás pozbudit, otevřete si Biblii, protože je potřeba, aby jsme četli Biblii. Takže Efeským 1. kapitola, sláva Bohu za jeho slovo. Aleluja. Takže můžeme od 3. verše. Takže Efeským 1. kapitola 3. verš. Pochválen buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás v Kristu obdařil vším duchovním požehnáním nebeských darů. V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bezposkvrní před jeho tváří. Ve své lásce nám předem určil, abychom rozhodnutí jeho dobroty byli skrze Ježíše Krista přijati za syny a chválili slávu jeho milosti, kterou nám udělil ve svém nejmilovanější. Aleluja. Takže Bible nám ukazuje jednu věc, že Bůh vlastně si nás už vyvolil před stvořením světa. Můžeme se vrátit do toho 4. verše. V něm nás již před stvořením světa vyvolil. Takže Bůh si tě už dávno vyvolil před stvořením světa, tebe i mě. To znamená vlastně, ty nepatříš sobě, ty patříš Bohu, pokud si tě dávno vyvolil. On naplánoval vlastně tvůj život. A pokud ty se snažíš žít život jiný na této zemi, tak ty nenaplňuješ Boží vůli ve svém životě. Já bych chtěla teďka ještě na začátek se pomodlit a poprosit Ducha Svatého, aby si mě použil tady na tomto místě, aby on mluvil skrze má ústa. Pane Ježíši, já ti děkuju za tento čas, já tě prosím, Duchu Svatý, aby právě teď si mluvil skrze má ústa, já si ti dávám k dispozici. Já ti děkuju, že jsem jenom tvá nádoba, použij si mě, Pane, jak ty chceš. Ty víš, co potřebují lidi, Pane, kteří budou slyšet toto slovo, a tak tě prosím, promluvit to slovo, které ty chceš předat lidem, Pane. A já ti za to děkuju, Bože.
Chválím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Amen. Chceš poprosit Ducha Svatého, aby jednal skrze tvůj život, protože pokud to neuděláš, Pán to děláš ty a nedělá to Duch Svatý. Pokud mu nepředáš svůj život, pokud mu nepředáš všechny okolnosti, všechny plány a všechny touhy, tak Pán Duch Svatý nemůže jednat skrze tvůj život a ty děláš úplně něco jiného. Bůh ti nezaslíbil, že vlastně budeš mít jednoduchý život na této zemi, ale on řekl, nebojte se. Nebojte se, a říká to několikrát, vlastně na několika těch místech Biblii, že se nemáme bát, že on přemohl svět, to znamená, ty se nemáš bát, že všeliké soužení budeš mít, ale že se nemáš bát, že on přemohl svět. Takže ty se neboj, když předáš svůj život Duchu Svatému, on je ten, který ti dá sílu, který ti dá všechno, co potřebuješ, který ti dá občerstvení, který ti dá posilnění. Já nedávno jsem vydávala svědectví o tom, že jsem slyšela o životě jednoho božího služebníka. On měl úspěch ve všem, co dělal. A všichni hledali, proč má takový úspěch, v čem to vězí. A až on zemřel, tak přišli na to, že on měl úzké obecenství s Duchem Svatým, a tak to je. Pokud ty nebudeš mít obecenství s Duchem Svatým, protože já se zmiňuji hodně ve svých kázáních o tom, že máš mít obecenství s Duchem Svatým, že čím víc máš obecenství s Duchem Svatým a máš jeho blízkost a odevzdáš život, tak pak tvůj život je úplně jiný. Bůh ti dá sílu a Bůh ti dá moudrost, dá ti všechno překonat. Dneska, než jsem sem přišla, tak já jsem přišla později, ale já jsem předala ten čas Bohu a lidi, kteří tady čekali, nakonec odešli. Ale nevadí, díky Bohu, ale já, že nejsme závislí na lidech, ale na Bohu. Ale co se stalo, je jedna věc, že jsem potkala jednu sestru, kterou už jsem neviděla opravdu hodně dlouho přes rok, a my jsme měli pěkný čas a sdíleli jsme se o tom, že jsme jeli ještě autobusem, tak jsme se sdíleli o tom, že my můžeme mít plány, jaký chceme, ale vlastně záleží na Bohu, co on řekne. Takže ty můžeš mít plány, jaký chceš, a Bůh není proti tomu, aby si měla plány, ale on má svůj plán. A pokud ty máš určitou představu, věř tomu, že Bůh má zase jinou představu. Ale my musíme dozrát do bodu, kdy vlastně jsi jedno s tím, to znamená, co děláš, to dělá on, a do toho máme dorost všichni, a to je ta dospělost Kristu. A pak můžeš naplnit to, co Bůh předurčil. A ďábel je ten, který opravdu proti nám útočí. Já nechci tady mluvit moc o ďáblu, ale někde je potřeba o tom zmínit, aby jsme opravdu věděli, že jsme v duchovním boji. Ďábel bude dělat všechno možné, aby ti zničil ten život, který máš mít, který jsi určen Bohem, jak říká Jan 10:10, že přišel, aby ničil, zabíjel a kradl. On přišel, to je jeho charakter, ano, on ničí, zabíjel a kradl. To znamená, dneska, když máš ty věci, on ti může vzít, on může ti cokoliv udělat. Samozřejmě, když jdeš Boží cestou a děláš to, co máš dělat, nejsi v hříchu, nejsi ve spouře, protože když neděláš, co máš dělat, dostáváš se do spoury. Ale no, a pokud nejsi tam, kde máš být, pokud nejsi na tom místě, kde máš být, pak je mě líto a jsi ve spouře, žiješ v hříchu, a pak si neseš důsledky sám, proto já se nedívám, co se děje nebo neděje na okolnosti, a dělám to, co mě řekne Pán. Haleluja, díky Bohu, že prostě i když udělám třeba chybu, protože jsem stále jenom člověk, můžu jít za Boha, můžu jít vyznat, a Bůh mě odpustí a on mě očistí, takže neboj se dělat chyby, ale my nemáme přemýšlet nad tím, že prostě budu dělat chybu a všechno bude v pořádku. Ani nad tím nepřemýšlej, protože toto není mysl Kristova. Když se podíváš do Filipským do 4. kapitoly, tam je o tom, o čem máš přemýšlet. Pokud nepřemýšlíš o tom, co říká Boží slovo, pak tvoje mysl není opravdu proměněna. A je potřeba, aby si činil pokání z toho, že nepřemýšlíš myšlenky, které máš přemýšlet. Protože tvoje mysl musí přemýšlet ty věci, které Bůh stanovil. Takže když ty nepřemýšlíš nad Božím věcem, když nepřemýšlíš o věcech, které jsou dobré, které jsou čisté, které jsou spravedlivé, které jsou hodné chvály, se do hříchu a máš velký problém. A pak se nedív, že tvůj život není takový, jaký Bůh ti zaslíbil. Není problém v Bohu, ale je problém v tobě. A je na čase, aby jsme jako církev, jako křesťané opravdu pochopili podstatu křesťanství, v čem to vlastně je. Ano, my máme přinášet evangelium.
já říkal Ježíši svým učedníkům, že mají nést evangelium až na sám konec země, až na sám konec světa. Amen. Aleluja, to mají dělat, máme kázat evangelium, ale není to jenom o evangelium, ty jsi Boží velvyslanec a ty máš opravdu přinášet Boží království na této zemi, pokud ty nežiješ tím životem, který máš žít, je mě líto, ale Bůh nemůže být oslaven v tom a nesi si svoje ovoce. Proto některý lidi nemají úspěch ve svém životě, protože nedělají, co Bůh jim říká. A je důležité, aby si věděl, co říká Boží slovo. A nejenom si vzít Boží slovo a teď to aplikovat do každé situace. Je potřeba, aby to Boží slovo opravdu bylo inspirované Duchem Svatým. Aby si věděl a Duch Svatý ti odkryl, co to znamená. Nedávno jedna sestra, která chodí do našeho společenství, a já se s ní hodně často modlím na pomocí Skypeu a Bůh tam je mocně, vnímám prostě Boží přítomnost. Je jedno, jak jsi spojen člověkem, že my jsme spojeni v duchu. Takže se nemusí s ním vidět prostě fyzicky, ale vnímala jsem Boží přítomnost. A ona mi řekla jednu věc, já neustále čtu evangelia, čtu nový zákon a nachází tam nové věci a tak to je. Nikdy si nemyslí, když čteš Bibli třeba po 180, že znáš Bibli dokonale, není to tak. Bible je prostě nekonečná, to znamená vždycky Duch Svatý ti odkryje nové věci a ty, který potřebuješ vědět. Další věc, nesrovnávej se vůbec s druhým člověkem, který je vedle tebe. Nesrovnávej se na tím, který prostě jde, jak jde, on má život, jaký má. Má, protože Bůh naplánoval pro každý jiný život. Nedívej se a nesrovnávej se, už vůbec neříkej, že on je tam v duchu a já jsem v duchu. Toto vůbec nedělej, protože jak ty chceš a jak si stojíš, ví jenom Bůh. A my toto nemáme dělat, ty se ani na to nemáš soustředit. Já bych chtěla, aby se si otevřeli Biblii na Filipským 4. kapitola 8. verš. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, cokoliv je hodné lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za cnost a co sklízí pochvalu. Aleluja, takže Boží slovo ti říká, na čím máš přemýšlet. Pokud na tím nepřemýšlíš, udělej dnes pokání a rozhodni se, Pane, já už nebudu přemýšlet po starým způsobem, jak chci přemýšlet, jak říká tvé slovo. Takže ještě jedno, pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, cokoliv je hodné lásky a co má dobrou pověst. Ty se nemáš starat, co bude zítra, nebo co bylo, nebo jak to bude. Ty máš přemýšlet na těchto věcech, ty musíš dovolit Bohu, aby On převzal kontrolu na tvou mysli. Ty máš mu proměněnou mysl skrze Boží slovo, ty máš vidět, jako vidí Bůh. Ale pokud ty se díváš stále na negativní věci, je mě líto, ale tvá mysl není proměněná. Jestli vůbec se díváš na negativní věci, na hřišní věci, tvá mysl není proměněná. Teď poslouchám poslední dobou o tom, že máme činit pokání. Ale máme činit pokání. Je to pravda. V Kenii teď jsem slyšela, že mají činit pokání nejenom v Kenii, ale i všude, haleluja, musíme činit pokání jako církev v České republice, vyznávat hříchy a opravdu vzít život náš vážně. Je to varování od Boha a Bůh nám to přináší proto, aby jsme neprožívali ty těžkosti na této zemi, protože On je spravedlivý. Co to znamená být spravedlivý? On trestá ty věci, které nejsou v pořádku, ale může říct, já jsem jeho. Ano, je to tak, ale pokud dělám zřešní věci, je mě to líto. Hřích je Bohu ohavností a On bude jednat s tím hříchem. Dneska jsem četla dokonce o tom, že Duch Svatý dělá všechno možné ve tvém životě, jenom aby tě dostal do Boží vůle. A někdy ta cesta nemusí být jednoduchá pro tvůj život. Někdy si říkáme, Bože, to není Boží vůle, že ten člověk jde těžkou cestou. Jak ty to můžeš vědět? Bůh ví, jak má bez každého člověka. Jestli v tom nemáš poznání, modli se a řekni, Bože, a jde tou cestou, kterou má jít, a Bůh to udělá, otevři mu oči. Slyším o tom, že lidé třeba mluví o sobě, bratr, o sestře, nebo sestra, o sestře, bratr, o bratrovi. Proč Bůh to nechce, aby jsme toto dělali? Pokud ví, tak on nás nad tím varuje. On říká, aby jsme se vůbec takhle nechovali. I v prvotní církvi byly různý rozkoly a rozkoly.
Ale my nemáme dělat takové věci, vůbec se do toho nezaplítej, do těchto věcí ženy, možná tvůj bratr v tom nemá poznání, radši se za něho modlí, začni ho milovat.